zdravím vás za hotelu Blue Lagoon. Teda, pardon, mě se to furt plete Dream Lagoon z Marsa Alam. Tady krásné kaktusy, nádherné zahrady, už jsme nádherně opálení. No a za dva dny se chystáme domů. Ještě nás čeká celá sobota a v neděli ráno už vrčíme. Takže těšíme se na vás v Čechách. Budou videa, na to se těšíte. Ty videa nikdy neberte jako nějaký chlubení a takovýhle nesmysly, co mi lidi píšou, ale je to jako inspirace. A hlavně, kdo váhá třeba jet do tohohle hotelu nebo tamtoho, tak dám rady, protože jsme v Egyptě pokolikáte. Podívejte se, tato nádherná opuncie. Tady má kvítek. Je to nádhera. Hotel Dream Lagoon, komplex tří hotelů. Vyberete si tady. Bude se vám tady líbit rozkvětlé zahrady, květena, bazény, krásné, čistné, moře s pozvolným přístupem. Tak se mějte krásně. A nezapomeňte na Dream Lagoon Marsa Alam.